Vítejte ve stíhačce. Proletíme se nad bojištěm a pěkně kulkami počechráme nepřátelské kovové ptáky. Nebojte, nikoho nezraníme a ani nám se nic nestane. Všechno to bude jenom jako v simulaci, i když na pohled vypadá hodně realisticky. Může za to speciální projekční plocha, ale hlavně kokpit, který je z kartonu. Ano, slyšíte správně, z obyčejného papírového kartonu. Letecký kokpit z papíru si doma postavil Lukáš Homola, který chtěl zažít co nejlepší pocit z pilotování při hraní leteckých simulátorů. A co potřebuje každý správný virtuální pilot? Cítit se, jakože je opravdu v kokpitu. A tak si ho Lukáš slepil. Základ tvoří kartonové desky, které jsou na patřičných místech pořádně zpevněné. Kdybychom se podívali dovnitř, tak uvidíme husté papírové žebrování. To proto, aby se v kokpitu udržely dva joysticky na místě. Jeden ovládá směr letu a druhý je pro přidávání plynu a rychlosti. Ve špičce kokpitu, tedy tam, kam naše kamera nevidí, jsou schované dva pedály, na které Lukáš šlape a ovlivňuje tak další chování letadla ve vzduchu. Když se nad tím zamyslíte, tak je to vlastně obrovská a pořádně vymakaná vystřihovánka pro velký kluky. Na samotný karton je vytištěna textura, tedy vlastně jakási tapeta. Lukáš nafotil ve vojenském muzeu skutečná letadla a pro kokpit fotky upravil tak, aby přesně seděly na kartonové výřezky. Najdete tu tedy i budíky, páčky a další věci, které byste normálně v leteckém kokpitu viděli. Když jsou natištěné na kartonu, tak jsou samozřejmě placaté a nedá se s nimi manipulovat, ale realistický dojem zvnitřku letadla vytvářejí solidní. Někteří nadšenci dokonce chtějí Lukášův kokpit vzít a zasadit do něj budíky skutečné. A to není zdaleka všechno. Jak vidíte, je simulátor přizpůsoben zakřivené projekční ploše pro panoramatický zážitek z hraní. A to už samozřejmě není na postavení tak jednoduché jako samotný kokpit. Na plátno promítají obraz dva synchronizované projektory. Jejich obrazy se překrývají a dosahuje se tak realistické grafiky bez zkreslení, které by jinak projekce na prohnuté plátno přinášela. Pod projektory je navíc umístěn levný pohybový senzor, který snímá pohyby pilotovy helmy. Všimli jste si, že když Lukáš otočí hlavou, tak se obraz pohne? Rozhlížení neovládá myší nebo joystickem, ale může za něj právě ten pohybový senzor. A jestli jsme si to vyzkoušeli? No na to se vůbec nemusíte ptát, hned jsme se do kokpitu vrhli. Co vám máme povídat, padali jsme z nebe jako hrušky. Ono totiž pilotování na dvou kniplech a pedálech s možností otáčet hlavou pro rozhled po herním světě není vůbec jednoduché. Ale zkusili jsme toho hodně, abychom pochopili, že tohle je ta správná cesta pro všechny fandy leteckých simulátorů. Jen musí mít doma pořádně velkou místnost, aby nemuseli celý kokpit neustále skládat a zase rozkládat. I to je totiž možné. Vzhledem ke konstrukci se celý vejde do poměrně malé krabice. To už neplatí o samotném lešení pro projektory. Na to opravdu potřebujete mít volnou místnost nebo aspoň stodolu. Tak co, líbí se vám papírový kokpit Dogfight Boss? Tak se ještě podívejte, jak Lukáš létá ve Šturmoviku a nezapomeňte si přečíst celou reportáž v ABčku.